Já jsem Petr Horák a tohle je můj vlog s číslem 3. Momentálně se nacházím na Novém Zélandu, konkrétně na severním ostrově, ještě konkrétněji Mahinepua Bay. Pokud znáte trošku Nový Zéland, tak je to půl hodky, tři čtvrtě hodky na sever od Kerikeri, Bay of Islands, na východním pobřeží, takže je to skoro úplně na severu Nového Zélandu a je tady nádherně. Když si vzpomenu, že ještě někde před týdnem nebo více jak týdnem jsem byl někde 800 km níže a byla tam neskutečná kosa, mrznul jsem tam a tohle je tady zimní počasí. Jsem tady vlastně od středy, ne od tady středy, ale od té předejší středy, takže nějaký kolikátý 8. den, dneska je čtvrtek 11. srpna a tady vlastně žiju v jedné rodině u Andrej. Doteď jsem pracoval nebo dělal nějaké úpravy na zahradách a posledních pár dnů jsem maloval jednu ložnici. Pracuji tady vlastně jenom za ubytování a za jídlo. V minulém vlogu jsem říkal, že v Aucklandu, jo, nad Aucklandem jsem měl vlastně pohovor na snowboard instruktora a ještě kousek odtamtud jsem měl mít pohovor do YMCA campu, kde bych dělal zase instruktora. Nicméně mi před pár dny borec napsal, že by mi nabídli taky jenom casual pozici, což znamená jenom tak na zavolání, že asi by mi to nedalo ani úplně s tím snowplanem, s tím snowboard instruktorem úplně hodiny, abych si něco našetřil a něco vydělal. Takže to není úplně zajímavý, bohužel. Včera jsem tady měl další telefon a našel jsem si novou práci, je to na jižním ostrově, zhruba 1600 km odsud. Pojedu tam dva a půl dne, asi zítra vyrazím, zítra v pátek, abych tam v neděli byl a v pondělí mohl nastoupit. Dneska mi to napadlo, že vlastně půl roku budu zhruba teda bydlet nebo žít na severním ostrově a půl roku na jižním ostrově, takže aspoň si zažiju tak oboje. Takže dneska bych řekl vlastně, že byl můj poslední pracovní den. Hej Louis. Z čeho mám teda radost? Jedna věc je, že je hezky, super, a druhá, že si konečně můžu otestovat svoji, nebo otestovat, už jsem teda si s ním zalítal, ale pořádně si můžu otestovat svoji novou hračku, kterou jsem si pořídil před nějakou dobou. Takže jsem si pořídil tady toho luxusního drona. Takže já se vlastně nastavím, abych se mohl dát telefon. Já si připravím. Zvítnul. Yeah.